Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Planet Zoo, milovníky zvířat, všechny ošetřovatele, pečovatele, zvěrolékaře, mechaniky, bezpečáky, všechny ředitele zoologických zahrad u další epizody ze série Planet Zoo na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, máme tady další epizodu. A tak, jak už jsem minule říkal, budeme se muset trošičku zaměřit na dodělání té stávající části zoologické zahrady, no a v té dnešní epizodě si tady postavíme takovej, řekněme, občerstvovací koutek, jo, to je úplně přesně ten název, to znamená, budem tam mít jeden stánek na pití, na jídlo, dal jsem tam i stánek s jakoby předmětama, teď nevím, jak se to přesně řekne, prostě klasicky ty klobouky, tak jo, takhle to bude úplně přesně, a pak je tam je jedenkrát záchod, takže no, myslím si, že by to mělo dost hodně řešit ty potřeby těch návštěvníků, jo, protože to bude zásadní, musím říct, pak se na to podívám v té živé části, že moc se mě to momentálně nedaří uspokojovat jejich potřeby, nevím čím to je, podíváme se na to, páč to, zdá se mi, že všechno mají docela dobře, člověče, ale furt jsou nespokojení a trošičku, jako bylo by to celkem jedno, ale má to vliv na ty peníze, že jo, takže to bude muset vyřešit, páč to zatím se mě nedostává, nebo zatím se mě nedaří dostat ten rozpočet do těch plusových čísel, takže to budeme muset pořešit, aby nám ta naše zoologická zahrada náhodou neskrachovala. Takže to bude úkolem pro dnešní, příští nebo prostě pro nějaký ty další epizody, tak aby jsme mohli začít stavět dál. Takže to budeme dělat v té dnešní epizodě, bude to tady ten koutek plus, dostavíme nějaké věci kolem, no a v té živé části se potom podíváme na další možnosti, co bychom mohli udělat s tím zázemím té naší zoologické zahrady. Jedna z těch věcí, na které bychom se mohli podívat, budou zaměstnanci. No a celkem dost jich máme, tak nevím, jestli kdybychom jich malinko ubrali, tak bychom samozřejmě neměli takový výdaje za ty výplaty, ale hele, podíváme se na to v té živé části. Jinak já už jsem teda, možná jste to někteří zaregistrovali v rámci mého instagramového účtu, tak pokud ještě náhodou nesledujete, tak odkaz je v popisku pod videem, tak někteří už jste určitě zaregistrovali, že jsem byl v zoologické zahradě, poté co je otevřeli, tak už jsem byl na průzkumu, zoologická zahrada Olomouc, no hele, musím být upřímnej, když budu upřímnej, tak stavíme pěkný zoologický zahrady. Stavím tady opravdu pěkný zoologický zahrady. No, já jsem se tam šel podívat hlavně třeba, že bych tam viděl nějaký, řekněme, nějaký nápady. Jo, takhle. No, jednu věc jsem si tam nafotil, mají tam pavilon Bábovka. Tak ten mě přišel docela zajímavý, tak uvidím, jestli by se dal tento druh pavilonu jako postavit, ten měl opravdu tvar té bábovky, pak tam mají u té vstupní budovy, tu vstupní budovu už jsme samozřejmě stavili, takže tu už máme za sebou, ale tam ještě po tom stojí jedna budova vedle té vstupní, tak tu jsem si tak nějak trošku ofotil, takže uvidíme, co z toho bude nebo nebude. No a zatím teda uvidíme, bude to chtít projít ještě nějaký další zoologický zahrady, aby člověk opravdu našel ty správný nápady, takže jo, ale hele, já jsem byl spokojený, vlci tam řvali jak, no, myslím si, že je zrovna krmilý nebo co, protože takový vytít, jo, a měli tam lidi aj kousek od té zoologické zahrady, jakoby tam bydleli, tak to musí být srandeřští, takhle vlci každý den vyjou za barákem, i když to bylo třeba řekněme kolem nějaké 9. hodiny nebo 9:30 a to už stejně většinou asi ti lidi bývají v práci, takže maximálně ti to tak nevyhovuje tu sobotu nebo neděli. Takže já mám první návštěvu zoologické zahrady na tomto roku za sebou, no a samozřejmě budu pokračovat, těším se do ostravské zoologické zahrady, kde mám už přesně představu, co bych chtěl vidět. Tam jsem viděl už nějaký náměty, i na internetu jsem si našel nějaký fota místních pavilonů, takže na to bych se chtěl určitě podívat a načerpat tam nějakou tu inspiraci. To je to slovo, já jsem si furt nemohl vzpomenout na to, jak se to jmenuje. Takže tady jsme si postavili ten
už jako v provozu máme ten záchod a to mě překvapilo, jaká se tam strhla u toho záchodu rvačka, ty bláho. Ty lidi teda vyloženě to potřebovali na ten záchod, to mě docela překvapilo, takže my to tady dostavíme, dáme k tomu nějaký to zelení, nějaký ty stromky, protože to je další věc, kterou tady musíme řešit a to je ten stín. Jo. Furt si ti návštěvníci stěžujou, že tady slunko docela pálí, takže i ten stín bude muset nějakým způsobem řešit tak, aby se měli před tím slunkem, který teda asi tady hodně je otravný, tak aby se měli jakým způsobem chránit. Takže to dostavíme a půjdeme se podívat na tu živou část. Tady už vidíme ten náš občerstvovací koutek, který, hele, tady jak jsem to dodělal, tady tím bočním zábradlím, tím rantlíkem a těma stromama, tak to prostě dostalo úplně jiný ráz. Takhle samo o sobě to vypadalo jako řekněme nic moc, ale teďka už to vypadá tak nějak k světu. I tady jsem postavil takhle už zábradlí, tady toto uděláme, hele, tady udělám potom výběh, ale to je ještě hodně daleko, jo. Dodělám tady tu budovu, dodělám tady to zázemí, možná to propojím tady s tímto, jako zázemí té zoologické zahrady, tady potom taky, takže toto doděláme, ale tady tuto část myslím, že máme docela dobře hotovou. Na co oni tady čekají, ty bláho? Čepky, koukám, jdou pěkně na odbyt, to je fajn, ale když se podíváme na tu spokojenost člověče, tak to je zajímavý, že tady se mě nedaří, takže pojďme na to, peníze mě docela jakoby mizijou, takže budu muset něco stáhnout, nějaký ty výdaje, člověče. Nevím teďka moc, v čem to je. Pojďme se podívat na naše příjmy. Jo, ze vstupného, tam nám ještě to naruste. Příjmy z obchodu budou vysoký, dary, to nevím. Hele, pojďme se podívat na to, v čem jsou návštěvníci nespokojení. Slunce tu pálí, jo. To mě neříkej, že to je prostě 70... To je taková, čem je nespokojený tady tento, spokojenost 18%, ale nevím proč máš tak nízkou spokojenost, tento má jenom 16%, jo. Co tady tento? Tento má 12% spokojenost. A tady, tady slon indický fajn, člověče, ty jsi to asi prostě moc dobře... Dobře, ne, to nezvládl. Co on chtěl vidět? Tady to je vidět, tady není. Tady, jo, on viděl všecko, co chtěl vidět. Koupil si jeden klobouk. Je to zvláštní, že tolik těch návštěvníků je nespokojeno. V čem jsou nespokojeni třeba tady tito? To by mě jako hrozně zajímalo. Má jenom 4% spokojenosti, jo? Je to zrušo, jako sledovat barvu schnout. Je to vzrušo. Co ti tady nevyhovuje, kamaráde? Zajímavé. A tady ti to zase mají spokojenost jenom 19%. Nevím, čím to je. Tady asi samozřejmě by se na začátek hodil nějaký další výběh, ale plno těch návštěvníků je prostě z nějakého důvodu nespokojenýho a ten důvod mě teda není jako úplně jasný. Ten důvod mě fakt není jasný, v čem to je. Dívej se, kolik je tady těch oranžových. 42%. Budu brzy potřebovat něčím osvěžit. Je tu horko, jasný, ale je tady stánek na pití, jo. Zvíře binturong by mělo být lépe viditelné. No tak to si děláš srandu. Žízeň, jinak všecko v pohodě. Co tady ten červenáček? 36. Zoe skvělá. On tady má Zoe skvělá. Toto je super, že blok toalety je zdarma, všecko na zeleným. Ale nakonec není úplně, hele, zvláštní, jako zvláštní,
Zvláštní, že oni jsou opravdu tak jako nespokojení. Neumím s ním moc něco udělat. Jo, spokojenost celková je 58% těch návštěvníků. S tím samozřejmě dohromady jde potom i ten příjem, ty peníze, průběžné výdaje, 42 tisíc zvířecí potrava, platy zaměstnanců, jestli nedávám moc na ty platy zaměstnanců, člověče. Na to se budu muset taky možná podívat, protože, hele, tento slabý pracovní vytížení, tyto jedou všichni na full, jo, dívej se všichni na červeným, takže to by neměl být problém a hele, není mě to moc jasný, jakoby. Místnost pro zaměstnance, dobře, tato je efektivní, tato má nízký jako nízký využití, vytížení. A když se podívám tady na to vzdělávání, 15% Babirusa, Binturong 16, 21 slon indický, 19 želva, 9 jenom ten tapír čabrakovej. Takže s tímto já budu muset něco udělat, páč to už mám jenom 49 tisíc, jo. To bych taky mohl za chvilku přijít na mizinu. To znamená, to bude chtít nějaký jednoduchý, rychlý výběhy, aby teda jsme mohli tak nějak, řekněme, vybírat ty peníze od těch návštěvníků, jo. Tady úplně to vidím, že tady to bude chtít nějaký výběh. Pojďme se podívat ještě na další věc, a sice spokojenost, hlad. Tady jsou celkem hladoví a žízeň. Dobře, tady natvrdo postavíme nějaký stánky, zařízení. Tak něco teda, ať to... Hele, ne, budu to stavět takhle, vyloženě, takhle. No, toto zase, když to nebude pěkně obestavený, tak mu se to nebude líbit, tak aspoň toto. Ono to sice stojí zase nějaký peníze. Hele, ani to stavět nebudu, protože to stojí další peníze. Takže, hele, musím s tím, prostě s tím musím něco udělat, tak, aby jsme získávali ty peníze. Teďka mě to tady koukám, jde do zeleného, to znamená, když se podívám sem, no furt minus 11 tisíc, tyjo, to si nemůžu moc jako dovolit. Příjmy, budu mít podstatně menší, než jsem měl. Snížil jsem i ty výdaje, jestli se nic zásadního nestane 28. prosince, takže výdaje jsem snížil, ale snížily se mě i ty příjmy teda. Jo, na vstupenkách to bude, hele, lala. Tak, takhle to máme teďka, jo, takže to teďka můžeme projít. Snížil jsem příjmy, teda pardon, snížil jsem ty výdaje o 5 000, a příjmy se mě snížily, ty brďo, 4 o 7 tisíc, jo. Na vstupenkách jsem vydělal víc, ale podstatně méně jsem vydělal na těch darech. A to s tím prostě budu muset něco udělat. Mají žízeň a potřebují se teda pod něco schovávat. To znamená, budu tady muset víc asi postavit těch stromů ještě tak, aby oni se měli za co schovat. Tady toto je takovej nádherný strom, za který by se mohli schovávat, takže ten sem normálně takhle dáme, to je ono. I tady ho dáme tak, ať prostě, když tady ma půjdou, tak ať jsou tady pěkně ve stínu, takže to je jedna věc. A tady teda asi by to chtělo postavit nějaký výběh, tak nějak, hele, možná bych řekl i narychlo, aby jsme tam mohli dát nějaký zajímavý zvíře. A čím to zvíře bude zajímavější, tak tím nám samozřejmě bude víc přinášet těch peněz. No, tak hele, gaviál jako dobrý, ale no, samozřejmě gepard by byl úplně super. Možná bych toho geparda, ale čověče, jaký ten gepard potřebuje velký výběh, zupérie. To bude biom traviny 705 metrů. Já jsem si tady myslel, jako semka myslel na toho geparda. Já ho tam budu muset udělat potom někdy příště v rámci další epizody. Toto takhle pěkně postavím, aby to bylo v rovině.
a tady uděláme ten běh pro toho geparda, tady to potom zastavím normálně přírodou. Tady bych mohl udělat barák, aby ten ošetřovatel nemusel chodit daleko. No a musím se nějak vyhrabat z těch peněz, jo. To bude teda jako pro mě důležitý úkol číslo jedna. Úkol číslo jedna. Jo. Průměrné blaho zvířete 88%, ale ti návštěvníci, to je prostě špatný. Hele, hodně špatný. Můžu ještě zvednout malinko ty vstupenky. 17. Návštěvníků mám dost, ale tady toto budem muset... Hele, mohl bych ještě samozřejmě zdražit to jídlo v těch stáncích, jo. Ale to tím obchodem to nebylo. Tady jsem na tom obchodě vydělal trošku více. Já bych prostě potřeboval, aby oni mě dávali víc na těch darech. Jo, teďka mám za první měsíc 4 000, takže to bude furt nějakých... Když by to šlo jak teďka, tak by to bylo samozřejmě 50 000 na těch darech. Já bych ještě mohl samozřejmě zapracovat na tom, na té spokojenosti. Takže... Co tady se děje? Tady stojí na pití. Čem je tento nespokojený, hlad, žízeň? Oni možná ti, co sem přichází, vzdělání, no tady je samozřejmě nulový vzdělání. Takže mohli bychom semka udělat zařízení a už sem dát nějaký vzdělávadla. Jenom tady ty obyčejný. Tak, ať se třeba zastaví a něco si přečtou. Kolik to stojí tady ta jedna sranda? 30 korun. Tak to je dobrý. Tak tady, takže krize, vymírání obojživelníků, fragmentace populace a dáme tady tradiční medicína. No hele, tak tady trošku ti to už se koukám vzdělávají, potřebují to jako sůl a možná bych na to mohl dát i zařízení i kecadlo. I kecadlo. Dám ho tady takhle zezadu a dáme tam tapír čabrakovej, aby už tady, když půjdou, tak aby prostě dostávali tu nálož toho vzdělávání, jo. Takže já potřebuju zvednout to vzdělávání a jak budu mít zvedli to vzdělávání, tak oni samozřejmě budou spokojenější. Co tady vymáváte? Žízeň, máte tady automat, ne? Tak si to tady koup jako. Co tady ty třeba? A ty už máš žízeň. Tento nemá žádný vzdělávání. To tady prostě, to tady vázne, no. To znamená, já musím tady udělat nějaký výběh tak, aby oni se... Tak aby oni se vzdělávali a dostávali nějakou sadu toho vzdělávání. Protože když to teďka vezmu, tak ukáž po té cestě, no ale jako dostávají to dobře tady, jo. Tady už potom to funguje, jo. Tady je neustále vlastně pod palbou vzdělávání. Tady, hele, tady to bude chtít, ještě koukám. Tady to ještě bude chtít. Žízeň mají, tak... Ale tady jsou automaty na to pití, jo. Automat pití. Pojďme semka dát zařízení, pojďme sem dát vzdělávadlo. A dáme tady samozřejmě slona. Tak. Jo, a už jsme zase trošku víc zabředli do toho vzdělávání, no, to je potřeba. A dívej, už jim tam zase padá to pití, jako, no to bude válka, kamaráde, a už jsou na -2, už jsou na -3 000 po prvních 3 letech. A ty bláho. Já jsem trošku poskočil a dívejte, nakonec se mě to podařilo stáhnout dost zásadně. To znamená, my máme leden dalšího roku 27,
No a hele, o 3000 jsem zmenšil ty průběžný výdaje. Je otázka, v čem se to podařilo zmenšit, snížit. Hele, ve zvířecí potravě, jednoznačně hlavně v té zvířecí potravě, kde jsme ušetřili nějaký 3000, což je zhruba ta suma. Hele, takže potrava pro zvířata, no a já jsem teda navýšil o 6000 ty příjmy, jo, což je hlavně teda na těch vstupenkách, jo, vidíš, že ty vstupenky byly o 18000 vyšší, dary, hele, zase menší, než jsem čekal, no, hele, ta ekonomika, to bude teda, myslím si, že nakonec pěkný voříšek v rámci tady té zoologické zahrady. Já jsem zjistil, že ti návštěvníci hodně tady vidíš, jakože mě odcházejou nespokojení, takže já budu muset prozkoumat, proč oni odcházejou, a je blbý, že ona má prostě tady paní jenom 18%, tady má 23, tento má 41, tento strom, ten nemá radši nic, 15% má tady toto a nemá tady nic, na co by si stěžoval, jo? Má to tady skvělé výhledy, vypadá to tady nádherně a je čas jít domů. Dobrý, ten binturong, tam mám trošku, tam to trošku hapruje, ale OK. Jak seš na tom binturongu, seš na tom docela dobře. Je spokojený na 97%. No hele, jak říkám, to, tady co je zajímavý, tak tady to teďka není vidět, to bude vidět na konci toho měsíce, ale na konci toho roku, ale třeba tady na těch želvách, jako v rámci těch darů, já vydělám úplně nejvíc peněz teda ze všech, jo. A pak tady ti sloníci, tady to trošku stagnuje, takže to je, hele, tady těch zaměstnanců, kolik tady chodí, nebudu už je moc, jako, tento je pěkně vyřízený a koukám, že on toto asi má docela daleko, toto bych mohl taky vyřešit tím, že bych to teda, toto vyloučím z té skupiny a můžu to dát sem. Půjde to nebo nepůjde? No, moc to nepůjde jako. Tak, šups. A tady bych to potřeboval. Hele, jak to mám udělat, abych tě... No, tak to uděláme jinak, takže uděláme to jinak, zařízení, protože ono je to celkem štreka a myslím si, že kluci se asi nachodijou, on už jde takovou cestu semka a potom jsou... budovu pro zaměstnance tady s tím kafem, je to tady tato. Takže ještě jednou, zařízení, budova pro zaměstnance, je to tady ta s tím kafem, jo. A toto samozřejmě potřebuju tady, aby oni mě teda nechodili až takovou cestu, protože ti tři zaměstnanci, co dělají tam na těch slonech, tak ty to klidně můžou... Hele, uvidím, to promyslím samozřejmě, kolik jich tady teďka sedí. Žádnej. No, musím říct, že v rámci těch peněz tady... Hele, a už jsme teďka v zeleným, no nekecej. Ty bláho, no, ale... budu s tím muset teďka trošku pohnout. Já vím, že to nebude asi až tak zábavný, takže já něco udělám za tou kamerou. No a plán je jasný. Musíme tady do začátku teda udělat nějaký jednoduchý výběhy, ať jsou ti návštěvníci hnedka od začátku masírovaní nějakýma zajímavýma výhledama a hlavně tím vzděláváním. To bude zásadní, takže to si dáme jako cíl do té příští epizody. Musíme dostat tu naši zoologickou do nějakého vyrovnaného rozpočtu, jak říkáme my ekonomové, a začít na tom teda vydělávat peníze, protože teďka zatím jenom proděláváme. Takže cíly jsou stanovený, no a v té příští epizodě se na to vrhneme. Já vím, že to nebyla moc zábava, ale i toto patří k tomu Planet Zoo. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, napište nějaký rady. No a budu se těšit příště, mějte se fajn a zatím čau.